A věřím, že se mezi námi budou cítit jako doma. A jako takovou památku nebo vzpomínku na ten pobyt tady bych chtěla předat takový malý dáreček. Jsou naše písničky a to je o divadelní, kde bych teda tady na No a teď bych vám chtěla popřát mezi námi na dobrou zábavu. A tak bych vám ještě zapomněla, tohle to všechno, teda je náš divadelní soubor, který jste mohl vidět. A věřím, že si spolu teda... Tohle taky na víno, že? Tohle to... Pivo na víno, to může být na... I na vodu. For everything. For water. I na vodu, i na vodu. A ještě jsem chtěla poděkovat za tu krásnou písničku, která byla předána. I don't know what to say, but I must say thank you very much for nice present and for a nice performance. Že nevím v podstatě, co má říct, ale že vám děkuji za krásné představení a za vaše dárky. I'm not sure this this my present is something typical for Sweden, but I hope it will come be useful in the theater room under. Že nevím, jestli jeho dárek je typický švédský, ale že doufá, že najde i ve vašem divadelním souboru užití. Děkuji. Teď bychom se měli na zdraví přijít naším vínečkem. Máte skleničku? Máme Kdo pozdě chodí, jeho pozdíle. Drazí přátelé, já ještě než rozbalíte, já ještě bych chtěl říct několik takových malých připomínek organizačních, nebo respektive vyprávět o organizačních záležitostech, protože když jsme odešli z představení, tak první, co bylo, mě Hanselík jsem říkal, ale kde jsou ty květiny?
kam přišly ty kytky. A já jsem pochopitelně dostal za úkol od něho před začátkem představení dát někomu květiny, kdo květiny předá paní režisérce na jevišti na konci představení. Což jako jsem považoval dobře, já jsem neviděl, proč on to zrovna takto chce mít aranžováno, to jsem se nevěděl natečně, ale šel jsem a teď jsem našel několik, nebudu je jmenovat. Proč jsem to řekl několika lidem, aby na to nezapomněli, všichni mi řekli, že můžu být naprosto bez starosti, že to bude zaměřeno. Dokonce mi ukázali kýbl, do kterého to mám dát, aby se těm květinám nic nestalo. Já jsem jenom pak něžně upozornil, že v tom kýblu není voda, že možná by tam měla být voda, tak to nevím, jestli se tam ta voda dostala. Ale naprosto v klidu jsem odešel do hlediště. Pak jsem v druhé polovině najednou zjistil, že jako paní Chalupová je v hledišti, tak těsně před koncem jsem viděl, že už není, pánom, tak je to zaranžovaný, je to výborný. Už je tam někde vzadu, už je tam někde šouknou na jeviště, někde tam dá chytku a bude to v pořádku. No a teď šla jedna oprava, aha, ona se počítá s více oponama, tak ještě není druhá opona, zastanovila, teď byla třetí a tleskal jak blázen, protože jsem říkal, musí být čtvrtá, protože asi to nestihla paní Chalupová. Nebyla tam a teď opět bylo okamžitě, kde je ta kytka s tímhle tím, protože on chtěl jediné, jako to, že vy dáte tu kytici do správných rukou a tak, to bylo jasné, ale on chtěl mít doklad na videu, že na videu jí byla předána, tak aby to bylo zachyceno jako dokument. Takže tím, jak přišel pan Chalupa za náma, povedal, proboha, kde je ta kytka. Takže on celou dobu mě vykládá, kde je ta kytice. Takže teď už ví, že ta kytice je ve správných rukou, jenom je škoda, že to nemáme teda zachyceno jako dokument, ale my zachytíme za to něco jiného. Co možná bude ve Švédsku pro ně zajímavější, než to, jak je předávána kytka paní režisérce Chalupové. Ta kytka byla na jevišti. Já jsem měla pocit, že ta kytka už tam je. Ta kytka byla. To mělo být totiž na vás překvapení. To směl ty mě na jevišti předávat. Teď mi to musíš jednou. Říct, co jsem vypadal. Proč já tam ještě polezím do garáže? Takže to bylo jenom takové malé extempore a teď můžeme pokračovat i dál. Já bych teď rozpadil ten dárek. Ještě malé momentíček, prosím vás. Majitel s klipama nějakou připomínku. Ještě bych ho tak na to našel jako posezení takovou upomínku malou. Nebo tady sklepy. Jako tady sklepy. To by napsali sklepy. Jiné sklepy. Jiné sklepy. Aha, to je tohle. Označení tam. To sklepám. Děkuji vám. Děkuju. Měla díky. To tam bude mět bar? Tady se podívejte, to chce něco do toho. Mixovat drinky. To chce něco do toho. Tam bude mět bar. Budeme všichni s modrým. Když bude svatba teďka, musí být divadelní. Musí hra byla u těchto zanovatů svatba, než se mohlo mixovat, tam těho bylo hodně. To bylo bez potřeba, že je? Stačilo. Teď jste měli hrát jezinky, bezinky. To zmáčkně, počkej, až se bude zpívat. Postojí moja milá, ona by pila. Už jsme ten žbánek dali někde bokem. U toho úžbán a to, čeho se postavil, to si hned. To ne. Vím, tak zavážně. Vás ne to. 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 Vás ne to.
Tak to bude tam taky dám. Is it still so in Czechoslovakia when a child is born, father grow back down one bottle of Slivovice and take it up when the son is bigger? Is it so? A jestli jsem on se ptá na to, jestli jako, když se narodí jako syn do mě, že jako otec vezme jako demižon slivovice, tedy toho roku a potom ho vykáš do svatby toho syna. No moment, to není tak, jak on kroutil, to není pravda. No, u nás v rodině to třeba je. Ve spoustě rodin se tady toto děje, že se uloží slivovice, jo, při narození syna, ale bohužel teda do jeho 18 let, do jeho plnoletosti. It's a very good idea. It's in a very number of families, but it is I don't remember a case when the Slivovice was in marriage. In marriage. In marriage. Uh-huh. Is it too strong or? No. They drink it. Drink it before marriage. Vyklastáte. Při nějaký vodný příliš to si. Škoda, že dáme. Moment, já napřed takhle budu trošku. Naše, nebo naše. Tak. Co to máš, jste u 680. jo? 680. Co to je za to, za růru? Taky je, neříkej ani tatkovi a zlinkoval jsem se tak, že to... Potom se králí potom. Říkal se starý víno mladý ženy, ale lepší je v obojí dvojí mladý. Přesně tak. Fondový ještě. Má se vo skleničku? Co? Má se vo skleničku? Já nepiju, vidím. Já, to je ono. Nějaké jako může mít až starý víno, když jako je se zničí. To je velice relativní. To je jak je uložený. Many hundred years. Many or little, this is for case of wine, so temperature. Po válce se dělala tady v lednici jako přehlídka vín, který zabavili nějakému tomu rodu Lobkoviců nebo komu. Jo? Zjistili, že jsou tam vína kolem 100 let starý a většina z nich nebyla pitelný. To si říká běžně, víno, aby si zachovalo kvalitu, tak do 10 let a vynikající vína do 20 let. To je jako nějaký jako pravidlo, jestli je to pravda, to nevím. Years old, very old, old wine. No, to je tady toto. No more. To je kvalitní, ne? To je pěkný, to je krásně, to je krásně naležený. Ne? Skol, kameraman. Dobře mu říct, že tady tyto vína potřeba trošičku srknout po jazyku, ne to jenom pít, no. Jo? Takhle, jak jste říct,
přivalí dolů. Vychutnat, no? Jako takhle. Já vím. Trošičku mlaska, to není jako neslušný tady. Já mu řeknu, ať to popakujeme. O vínu se, hlavně kecás. Dělá, aby se všechny ty chuťové buňky na jazyku nasytily tady s tím, to se musí opláchnout ten jazyk pěkně od kořenu až po špičku. No, to je kvalita tady to. Já nevím, já to neumím. Na jazyku rozklínout. Ty Miro, ty o tom mě 10 věděl. To je co si, to je pití. Kluci, řekl jsem to dobře, že? O vínu se hlavně kecá, nechá stáze. To je pití, to je. What is the letters here? I cannot read it. This is wine colors. Yes. A mark of wine colors. Mirko, to je tvoje? To jako to je ty vinné sklepy cílené jako areál. Areál. Všechny jako tady to je 13 sklepů. All these colors. Cílené. This is the name of water in this wine colors. And is it possible in Czechoslovakia to make wine in Bohemia and Moravia and Slovakia? To ty cílené. It's possible. But the Moravian is best for Říkáme si, jako víno se dělá i v Čechách, jako jiné, já jsem málo, to říkal, málo. Málo. Mělník. Že si myslí, že moravské víno je nejlepší. Morava. In Bohemia little bit. Morava, slovenský. Co to je opravdu, to je kvalita člověče. And is it exported to some countries? Vyváží se ty víno? Vyváží, ale ono valí mrosem. Dokonce bylo i na výstavě v Paříži, nebo ve Francii, tady tyto víno. Moravský a slovenský vína jsou hodně příbuzné. Moravia and Slovakia wines are the same wine. Ještě i rakouský jsme byli zvonit na celostátní výstavě, tak jsou pak normálně stejný. Zvláště to je složení půdy. A to, tak to je tak stejný region. Oh, my God.
Ze všech nejkrásnější od sebe dám ti, že se za ní má srdí zříkání srdce, se horce, jako kráhuje. Proči se po každý horce, jako kráhuje. Já byl včera smílý, Bok se stejně nenavrátí. Po zemu dešli to horký, po zemu dešli to horký, ještě spozdílí. Tak jak udělá třeba tu čáru? Ale to je to.
Na mě se moc nedívejte. Důležité, aby byla doma do kýtka. Důležité, aby byla doma do kýtka. Vyrůstám, tak jako dítě, já si pamatuju, jak jsi vykládal, jak jsi měl spoustu
koncerta Belinka pro děti a možná to bylo naše představení a že z toho byl úplně nadšený strašně, jsou to strašně a že tam to začalo někdy, jako, že se začal zajímat o divadlo, protože on je kruška, nejenom teda divadelní, on je muzika, Oh,
pošli mě za zpívat vílečko pobíjat. Budu jim a tíště zvenku. Co to vás bylo? Pan Erikson napsal nějaké si naši vzpomínkové knihy. Jak je to? Místního sklepu. Místního sklepu. Kroniky místního sklepu. Jaké si to přečistit? Já jenom, že co má být dáno, to se musí dát. No, tak, to nerežíruj. Takže byl jsem velice rád v tom Takže kvěnsku. Tam není. Tam není takže. A tak už do. Bez těch závorek. Takže hezky. Byl jsem velice rád v tomto vinném sklepě a vždycky se budu rád vracet zpátky. Děkuji vám mnohokrát. Hans Eriksson, Verevák, Švédsko. Potom tady připsal jednu švédskou větu, kterou mi odmítl přeložit. A řekl, že to je poselství pro všechny další Švédy, kteří sem přijdou. Vašo gut. Ale my si to přeložíme. My si to Švéda najdeme. Zpí jako dám. Pane, že bych měl dotaz, co pan Eriksson měl říct nějakou typický švédskou anekdotu. To se nasmějem teďka. Švédský špás. Tak mu řekni, ať ten vtip řekne švédsky a nemusí se stydět. My father is a result, you can say the joke in Sweden. Anglicky to nikdo neumí. To znamená, že může to říct, když jsou tu ženy. So it means you can say it when the woman... Český ženy otrlí ženy. Radši nebudu překládat. Ještě mu řekni, že když to bude opravdu vtip, který je pro chlapy, tak mu budeme rozumět ani švédsky. Co stačí ukazovat? Je potřeba k tomu patřičná gestikulace, my pochopíme.
But he must walk in on your hand. No, it is too strong, I think. Že je to příliš silné, že? Ani nože, já řekne, že nic neví. To on říká jako první, že jako neví. Takže on říká, že žádný nezná, že zná růství pro muže. Já mám návrh, ať ženy opustí lokál. To ne, to je... Jo, na chvílku, na chvílku. Make a play on the stream. Aha, co jsme naposledy hráli. Na příště musíme určitě nastřílet toho švédského autora. Oni mají sami takový tragický, oni žádný humor není. Mají moc vážné. Ale o to nejde, že mi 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 nejde
Milí Boleradičtí přátelé, čas se nachýlil. Pan Hans Eriksson již zjišťuje, že je značně unavený. Když se mu to pochopitelně velice líbí. Ve sklepě není poprvé, takže ví, že se odchází ze sklepa sice později, ale vzhledem k tomu, že ho zítra zase čeká ještě náročný program, takže a máme dlouhou cestu před sebou, takže se musíme rozloučit. Já bych vám i za něj chtěl velice poděkovat za krásné přijetí, za to, že jste umožnili nám, abychom viděli vaše představení, které má pan Hans Eriksson natočen kompletně na videu a bude předvedeno v jejich PIRO, jak oni říkají, tedy výboru celostátní amatérské asociace, organizace, která se stará o amatéry ve Švédsku, a to jsme neměli čas, abychom ho vyspovídali, ale mohu vám říct, že jak se stará švédská vláda o amatéry a vůbec tedy nejenom o divadelní amatéry, ale vůbec o všechny obory amatérské umělecké činnosti, je prostě úctyhodné. Já jsem měl možnost, když jsem byl ve Švédsku, být třeba na jejich ústřední divadelní škole, kterou kompletně ten provoz té školy několika milionů švédských korun dotuje švédská vláda, aby amatéři měli možnost tedy oficiálního studia, kde vyučují profesoři nejenom ze Švédska, ale i třeba z jiných skandinávských států. A to prostředí je teda daleko lepší, jako pokud jste byli někde v Karlových Marech v hotelu PUP. Tak to je prostě taková paluša v podstatě proti tomu, jak to mají vybaveno tam. Takže, ale i při té vší péči, kterou mají, tak bohužel, což neříkám jenom já, ale i on, že úroveň našeho amatérského divadla je daleko vyšší než úroveň amatérského divadla ve Švédsku. Tam existuje jenom několik souborů, které opravdu mají tu špičkovou úroveň, ale jinak to gro je opravdu na tom velice špatný. Takže to jsem trošičku odbočil. Já bych vám za něj tedy chtěl moc poděkovat. Chtěl bych poděkovat nejenom celému souboru a zejména naší paní režisérce, která, jak jsme zjistili, titku opravdu má. Není to natočeno, ale snad měří ve Švédsku, až to řekne, ale chtěl bych poděkovat
i vám, když tu jste, pane starosto, teďka v jiné funkci jako normální řadový člen souboru, bych vám chtěl poděkovat za pozvání, které se nám dostalo, když jste měli tady vaše slavné vydobraní a všechny oslavy s tím související. Moc se mu to líbilo. Spokoj máme to také natočeno kompletně na pásku, takže se tím bude chlubit ve Švédsku. Já vám moc děkuju a věřím, že se snad podaří jeho přání, abychom se tu zase někdy jako objevili, aby to mezi vámi mohlo být. A třeba se někdy stane, že i zase bude splněno třeba naše přání, abychom my se mohli podívat, jak to mají v tom Švédsku. Podívat se, jak tam lidé žijí, jak tam hrají divadlo a jak tam třeba jejich stát pečuje o amatéry a zažít to na vlastní kůži. Ono je to přece jenom lepší, než když to jenom člověk slyší, jak vyprávět, lepší je to prožít. Já vám moc a moc za nás, za všechny děkuji a věřím, že se ještě jednou třeba v jiném sklepě, tím nechci urazit majitele. Víno bylo výborné, pohoštění perfektní, ale abychom toho poznali víc. Takže já vám moc a moc děkuju a přeji vám, Bole Radickým, aby se vám dařilo nejen vyrábět dobré víno, ale hlavně, aby se vám dařilo dělat dobré divadlo. A že to umíte, to jste mě už mnoho let o tom přesvědčujete. Takže ať se vám to daří i nadále. Na zdraví. No a my teda, když už mluvíme takhle, tak já bych taky ještě chtěla poděkovat vám všem, že jste vůbec dojeli do Bole Radic, že jak si to není pro vás takový, jsme taková vesnička, jenom že jste se přijeli na nás podívat. A děkuju teda a věřím, že se ještě někdy uvidíme, že ještě se sejdeme. Třeba na jaře na okresní přehlídce. Chcete někdo něco ještě povědět? Tady ještě jak se na to ti Švédi budou dívat, když nebudou, to bude dubovat nebo... Ale to, já si myslím, že když my uvidíme dobré divadlo švédské, tak mu budeme taky rozumět. No, nevím. A pan Eriksson zná příběh. Příběh. To příběh mu byl vyložen, příběh zná, takže on je schopen jim sdělit příběh. Nejistě, akce nemůže sdělit, ale příběh. Je to úplně jasný. Divadlo každý pozná zloženstvo a blbýho chlapa. Takže kdybych vás mohl úplně nakonec, protože opravdu musíme odejet, kdybyste mu mohli ještě zaspívat jako dárek na rozloučenou, tak by to bylo moc hezké. A to je samozřejmě to, kterou se loučíme vždycky. No. Pane Bohe, lžu Neublížil jsem.
možná ještě chtěla jenom co říct, že my se sejdeme až vlastně před závěrem.